Ahoj, vítejte na fdrive.cz. Dnes nám pošmournou českou zimu rozsvítí španělské slunce a budete svědky toho, jak se stabilizuje a etabluje nová značka. Tohle je totiž první bateriový elektromobil Cupra od výrobce založeného před necelými 4 roky a zároveň je to příklad toho, jak se dneska dělá automobilový marketing. Cupra Born je tohle a dnes vám řeknu, jestli se tahleto spojení temperamentního Španěla a koncernového Volkswagenu ID3 vyplatí a jestli je zajímavé o něm přemýšlet. Tohle je Cupra Born. Jdeme na to. Je to jednoduché. Vezmete společný základ v podobě platformy MEB a s maximální unifikací na něm postavíte modely různých značek. A pokud možno, mu vtisknete vlastní tvář bez velkých změn v základní konstrukci. Podobnost s technicky příbuzným Volkswagenem ID3 sice není patrná na první pohled, ale už na ten druhý si všimnete, že prostřední části obou vozů jsou identické a liší se tedy vlastně vůbec v něčem. No, je toho dost. A já vám ukážu, v čem je Cupra Born jiná a proč stojí za to o ní přemýšlet. Cupra jako subpremiová dceřiná značka Seatu zaměřená na sportovně laděné a exkluzivnější modely vznikla v únoru 2018. Jejím cílem je prodávat shodnou techniku s vyšší přidanou hodnotou. Zpočátku uváděla jen upravené verze Seatu, aktuálně už má v nabídce ale i výlučný model, kompaktní crossover Formentor. A nyní byla vybrána pro vstup do nové elektrické doby. I když Seat už nabízel elektromobil Mi Electric, aktuálně žádný v nabídce nemá, no a to se týká samozřejmě i Cupry. A protože je třeba debitanta dostat do podvědomí, nese velká elektrická premiéra právě erb Cupra. I když právě model Born se později objeví údajně jako Seat. Cupra Born na trh vstupuje s nejsilnějším pohonem o výkonu 204 koní, ač zatím v základní verzi bez režimu Boost. A také s prostřední baterií o využitelné kapacitě 58 kWh, která je zatím jedinou volbou. Cenově míří o něco výš. Základní cena zatím jediné nabízené verze Cupra Born 58 byla stanovena na 1 094 000, tedy o něco výše než srovnatelný Volkswagen ID3. Navíc si budete moci doplatit 28 000 za tepelné čerpadlo, které má ID3 Pro v základu, a na maticové světlomety si budete třeba muset nechat zajít chuť úplně. Stačit vám budou muset jen klasické bilet. Cupra Born se vyrábí v saském Cvikově po boku sesterského Volkswagenu ID3, s nímž také sdílí kompletní techniku, jenže to neplatí o naladění. Španělští inženýři dostali k dispozici kvalitnější tlumiče a volnou ruku a stvořili překvapivě odlišně jezdící auto, mnohem více zaměřené na řidičské prožitky a dokonalou kontrolu při dynamické jízdě. A ostatně nic jiného bychom od Cupry ani nečekali a jsem rád, že se to povedlo přetavit i do platformy MEB. Pokud se vám design Volkswagenu ID3 zdá obyčejný nebo suchý nebo příliš hravý, tak Cupra bude ten pravý šálek pro vás. Tohleto je auto, které kloubí tu MEB platformu s dravostí a přináší ty známé Cupra prvky, které se mi na designu Cupry vždycky líbily. Podívejte se na ty měděné prvky, typické znaky pro Cupru. Samozřejmě na přídi, tak na ten krásný proužek, ve kterém je zakomponovaná Cupra, a také tady máme tu ozdobnou lamelu ve spodní části, všechno v tom měděném designu, a ten předek společně s těmi agresivně vyhlížejícími světly prostě vypadá dobře a je to úplně jiná káva než ID3. Přitom je to vlastně velmi podobné auto. Jinak kapota opět zaplácena technologiemi, nejde tam dát přední kufr, je to plné, což je trošku škoda. Auto máme na 19-palcových kolech, standardem jsou 18, ale můžete mít i 20. A dokonce si na zadní kola můžete dát i pneumatiky 235, které jsou širší a širší než cokoliv, co si můžete dát třeba na ID3. A to z toho důvodu, aby ta vyšší verze s e-boostem měla dostatečnou přilnavost. O tom si ještě řekneme. Pojďme se ale podívat z boku. Tady totiž vidíte, když se podíváte z boku, že to auto je vlastně úplně stejné jako ID3. Tady ta linie oken je totožná, úplně ty samé díly, ty samé kliky, a z boku je to vlastně vzhledově ID3, včetně toho designu, toho C sloupku, kdy tady máme takový trošku jiný element jako u ID3, ale je to jinak úplně totožné auto, takže v tomto ohledu se žádné změny nekonají. Ale když se podíváme zezadu, tak tam zase máme ten krásný Cupra vzhled,
s velkým měděným nápisem Cupra, tady tím logem, do kterého je zakomponován otvírání kufru. Ještě tady takový karbonový design to má. No a samozřejmě LED proužek, který je po celé šířce auta výrazný difuzor. Máme tady i naznačení takový spoiler trochu a zezadu to auto vypadá sportovně a moc hezky. Takže, jak říkám, designově si mě rozhodně Cupra Born získala a pokud bych se měl designově rozhodovat mezi ID3 a tímhle autem, tak rozhodně zvolím Cupru. Parametrově to je taková Cupra nekupra a do ostrého hodheče to má ještě poměrně daleko. Každopádně nabízí, stejně jako ID3, pohon pouze zadních kol, které pohání synchronní motor s permanentními magnety. Má výkon 204 koní a z 0 na 100 to auto zvládne za 7,4 vteřiny, 50 za 5,8. Asi uznáte, že tohoto nejsou úplně sportovní hodnoty, každopádně s režimem e-boost by to mělo být zase o pár desetinek lepší. Baterie má kapacitu 58 kWh využitelné energie, 62 kWh celkové a nabíjení zvládne Cupra Born výkonem až 100 kW. VLTP DOES slibuje Cupra až 424 km s touto střední baterií. Samozřejmě později bude k dispozici také ta větší, kde už dojezd přesahuje 500 km. Zajímavostí je, že stejně jako ID3 a všechny ostatní auta na MEB platformě má i Cupra Born vzadu bubnové brzdy, které se úplně neslušují se sportovními zážitky, ale u elektromobilu dávají smysl, protože většinou rekuperujete a my jsme se přesvědčili, že vůbec v praxi nevadí. No a chválit budu i v interiéru. Zatímco u ID3 jsem měl prostě výsky výhrady, jak moc spartánský, jednodušší i materiálově nepříliš úžasný interiér v ID3 je, tak v Cupra Born je prostě mnohem lepší. Já jsem už Cupra Born měl možnost vyzkoušet skoro před rokem v Barceloně a už tam jsem byl z toho interiéru velmi příjemně překvapený a zde to pokračuje. Jsou tady opět všude použité ty typické bronzové prvky, které dávají tomu interiéru luxusnější a zároveň dynamický náhled. Je tady hezké prošívání tou bronzovou nití v přední části. I třeba na sedačce jsou použité ty malinké vzorky s bronzovým odstínem. A také výplně dveří, kde je výrazné LED barevné, osvětlený, ambientní, tak je tady taková Alcantara. Je to moc hezky udělané. Mně se možná ještě trošku více líbila kombinace modré, tmavé modré a bronzové, kterou jsem viděl právě v té Barceloně. Tady to je vlastně šedá s bronzovou, taky to nevypadá špatně, ale vypadá to trošku obyčejněji, ale pokud chcete opravdu jako fakt super vzhled, tak zvolte právě tu modrou s tou bronzovou. Zároveň tady máme perforovaný volant opět s tou bronzovou nití. Navíc za příplatek můžete tady mít dva voliče s performance přepínáním a boostem, takže to přijde později, na to se také rozhodně podíváme později. Ale jinak ten interiér je opravdu fakt od úroveň výše, i když se týče třeba plastu na dveřích, tak tady pořád máme tvrdé plasty v té vrchní části, něco, co jsem u ID3 vytýkal, tak máme bohužel i tady. Ale jinak opravdu ten interiér je výrazně výš. Co se mi hodně líbí designově i funkčně, je tahleta středová konzole s roletkou, kde máte skované úložné prostory. I tady velké úložné prostory, včetně možnosti bezdrátového nabíjení mobilního telefonu, takže za mě super. Sedačky musím také pochválit, jsou to sportovní skořepinová sedadla s poměrně ale měkkými, ale výraznými bočnicemi, něco podobného jako má třeba Enyaq nebo právě sportovní sedadla u ID3. Rozhodně bych to nepovažoval za nějaká hodně sportovní sedadla, která vás podrží v těch ostrých zatáčkách, to ne, ale jsou dostatečně pohodlná, jsou hezká, vypadají dobře a svůj účel plní. Takže za mě Cupra Born i to, co se týče interiéru, rozhodně o úroveň a třídu výše než v případě Volkswagenu ID3. A i to je možná důvod si připlatit za Cupru. Celkově se Cupře podařilo vyčarovat nejen na dnešní dobu příjemně objemnou schránku u spolujezdce, ale i dobře vyřešené stojánky na nápoje i mobilní telefon. Škoda jen, že jinak příjemná přední loketní opěrka má pevnou pozici. Nelze ji výškově ani podélně nastavovat. Ergonomie jinak nemá závažnější slabiny, ovšem nadřeň zjednodušené dotykové ovládání zděděné od Volkswagenu místy dokáže zvednout adrenalin. Hlavně ovladače na dveřích mají k intuitivnosti daleko. Je fajn, že se podařilo ušetřit dva přepínače elektrického ovládání zadních oken, ale přepínač přední zadní bez haptické vazby žádá dlouhé a složité zvykání.
Stejně jako v případě ID3, tak zůstal zachován ten malý displej přímo před řidičem, který si můžete nastavovat společně s volantem, takže opravdu se pohybuje podle toho, jak se nastavíte volant, což je poměrně praktické. A tady je potom volič převodovky přímo na tom displeji, což je taky docela fajn. My máme tady pádla pod volantem na volení rekuperace, což je za mě škoda a hodí se to nejenom pro sportovní jízdu, ale i pro komfortnější nastavování právě rekuperace. Co musím pochválit, tak je ten hlavní displej 11-palcový, který je samozřejmě postaven na stejném softwarovém základu jako právě Volkswagen ID3 nebo ID4 nebo také Škoda Enyaq, ale ten logika toho systému a grafika jsou jiné. A za mě tohle je z těch tří systémů nejlepší, který používá ten jakoby softwarový základ. To znamená, mezi Škodovkou Enyaq, mezi Volkswagenem a Cuprou, tak by si právě zvolil tenhle ten systém. Má super tohoto základní menu, které je uspořádáno do dlaždic, které jsou interaktivní, takže si tady ještě můžete volit různé další volby v rámci té dlaždice. Takže to je super, že si vlastně můžete tady třeba vždycky rovnou překnout spotřebu, pokud chcete třeba jít tady doleva, tak si rovnou dáte poslední adresu, ale samozřejmě to můžete i rozkliknout a potom se vám zobrazí mapa a už máte jednotlivé aplikace. Tady dole potom máte vždycky přístupné hlavní volby, takže vždycky se dostanete mezi multimédia, vždycky se dostanete do telefonu, do navigace, vždycky se dostanete k různým parametrům auta, takže to je určitě krok dopředu. A tady se vždycky dostanete dokonce i přímo na volbu jízdních režimů a nastavení. Tady si vypnete ESC, což je důležité u Cupry, že jo? A dalších upozornění je tady e-manager, driver profile, takže a tak podobně. Ty funkce a logika je tedy stejná na pozadí jako právě u Volkswagenu a Škodovky, ale celkově to vypadá lépe a za mě to je logičtěji a hezčeji zpracované. Samozřejmě stejně jako u Škodovky a Volkswagenu i zde máme bezdrátové over-the-air updaty, nejenom pro infotainment, ale i pro celé auto. A na jaře se můžeme těšit na první velký update, který přinese například Spotify a další věci do infotainmentu. Takže v tomto směru je Cupra také poměrně fajn. Máme tady opět ty dotykové ovladače pod tím displejem, které fungují docela dobře. Já nejsem jejich úplný příznivec, ale tady to je vyladěné v pohodě. Co ale musím zkritizovat, jsou opět tyhle ty dotykové ovladače na volantu, které nereagují příliš dobře a zároveň mají zase trochu jiné rozložení oproti Volkswagenu a mnohem raději bych měl hardwareové fyzické ovladače, jako jsou třeba ve Škodovce Enyaq, než tyhle ty dotykové, takže tohoto je za mě rozhodně mínus. Divizou MEBčkových aut je velký vnitřní prostor a platí to i pro Cupru Born, která má vzadu stejný prostor jako Volkswagen ID3. Líbí se mi opravdu, kolik je tady prostoru na zadních sedadlech. Vidíte, že jsem si sám sednul za sebe a mám tady ještě před sebou dobrých 10 až 15 cm místa na kolena a nad hlavou takových 5 cm, takže si myslím, že 190 cm osoby si docela dobře vzadu sednou. Taky musím říci, že tady je dobře vyřešený ten poses, i když tady máme baterku, tak nemám pocit, že bych měl kolena u brady a docela dobře mi nohy sedí na sedáku, takže se myslím, že vzadu se dá pohodlně cestovat i na delší trasy. Co musím zkritizovat, tak jsou levné plasty, tvrdé levné plasty kompletně na dveřích. Tady už měkčení není vůbec nikde a je to trošku škoda. Na druhou stranu máte tady aspoň dvě USB-Cčka. Když si tady zmášnete logo Cupra, tak se vám otevře kufr s objemem 385 litrů, což je takový průměr a myslím si, že tam dáte to, co potřebujete. V druhém patře toho kufru je potom přihrádka na kabely, protože přední kufr není, je tam zaflákáno, jak jsem říkal, takže bohužel dopředu žádné kabely nedáte. Přiznám se, že když jsem poprvé viděl parametry Cupry Born, tak jsem k tomu nepřistupoval úplně s důvěrou, protože Cupra má být ostré, velmi výkonné auto a to ta základní verze zejména, ve které právě teďka sedím, úplně není. A ke Cuprám, na které jsme zvyklí, to má dost daleko. V případě té Cupry Born s tou větší baterkou a s e-boostem maximálním výkonem, to už se trošku blíží, ale pořád je to pod tím, na co jsme zvyklí. Ale
Inženýři Cupry opravdu vykřesali z MEBčkové platformy a z toho výkonu, který měl k dispozici, maximum, a musím říct, že mě to moc příjemně překvapilo, a to i u téhleté základnější verze. Tento zrychlení není nějaké trhající asfalt, ale je hezké, opravdu to dokáže zabrat pěkně a není tady žádný umělý zvuk, takže opravdu se to rozjede krásně. Subjektivně je to ostřeji naladěné jako ID3 a zejména oproti ID3 je tady velký rozdíl v tlumičích, které jsou trošku tvrdší, ale zároveň mnohem lépe kopírují nerovnosti, mnohem lépe vyrovnávají a mnohem lépe vzhledem ke svému zdvihu se dá jet jistě i po rozbitější silnici, a to rychle. Takže tady je velký rozdíl a v těch tlumičích a na jejich naladění je opravdu poznat, že si s tím inženýři dali záležet. V zatáčkách a podobně je to auto výrazně čitelnější, hravější a lepší. To samé platí i o volantu, který je mnohem příjemnější, a ty odvezy z řízení jsou lepší a to řízení je sportovnější a lepší než v případě ID3. Takže v tomto opravdu je to Cupra jako Cupra a není to jenom na papíře, což je dobře. Takže za mě se podařilo stvořit poměrně zábavné auto, ale samozřejmě mnohem zvědavější jsem na tu verzi s e-boostem, která už se blíží té ostrosti Cooper, na které jsme zvyklí. A když říkám, že je tvrdší, tak to neznamená nepohodlnější. To auto je stále komfortně naladěné a myslím, že dostatečně rodinné. Zároveň my to auto máme na 19, takže na 20 bude určitě tvrdší, ale pokud chcete DCCčko, tak si musíte ty 20 vzít. S 19 to kombinovat nejde, což je takové zajímavé omezení, ale bohužel je to tak. Zároveň ještě jedna věc, co je samozřejmě stejná s ID3, co jsem ještě nezmiňoval, je ten výhled. Díky těm velkým porostlým L sloupkům je z toho auta opravdu velmi dobrý výhled na všechny strany. Nemáte tady ten blokovaný mrtvý úhel nebo ten slepý úhel, který tady vzniká u některých aut. Tady je velmi dobře vidět. Je tady dobrý poses a za mě je to čitelné, přehledné a řidičsky hezké auto. A i když je to zadokolka, mimochodem Born nemůžete mít s pohonem všech 4 kol, pouze jako zadokolku, tak si s tím opravdu inženýři vyhráli a ta trakce je i za zhoršených podmínek povětrnostních, jako je třeba teďka déšť, tak je velmi dobrá. Nestává se, že by ty kola prokluzovaly naplno, no někdy trošku jo, ale je s tím zábava a jde s tím jezdit a to auto je hravé, čitelné a netrpí takovými těmi prokluzy, které by limitovaly dynamiku. To vůbec ne. U elektromobilů je důležitý dojezd, tak pojďme na to. Při 100% nabití Cupra Born ukazuje v zimním počasí naprosto reálných 262 km, včetně topení a jízdou na hranici rychlostních limitů, včetně dálnice. Přičemž poznamenám ještě jednou, že máme na test auto s tepelným čerpadlem a středně velkou baterií. Čistě po dálnici ujede Cupra Born v zimě zhruba 200 km, v létě zhruba 250. Pokud potřebujete reálný dálniční dojezd vysoce před 300 km, zvolte Cupra Born s větší baterií s využitelnou kapacitou 77 kWh. Průměrná jarní nebo podzimní spotřeba v kombinaci města, dálnice i koresek je zhruba 19 kWh na 100 km a počítat tak můžete zhruba se 300 km reálného dojezdu v létě i více. Stejné hodnoty očekávajte i ve městě. Krátké ranní zimní projížďky dokáže pěkně osladit aktivní zahřívání baterie, které auto pouští automaticky tak, aby se vždycky baterie dostala do optimální teplotní pohyby. Předem však ručně nastavit nelze, což by zase naopak bylo dobré třeba pro rychlejší nabíjení. Cupra Born se umí nabíjet, jak už jsem říkal, výkonem až 100 kW. Vzhledem k zimním podmínkám jsme se ale pohybovali v reálu níže. Při klasickém režimu vybít zhruba na 25% a pak u 75 kW nabíječky doplně na 80% se rychlost nabíjení chvíli mi podívala k 70 kW, ale jen na chvíli. Lze však říci, že nabíjecí křivka plně kopíruje tu z Volkswagenu ID3 se střední baterií, rozdíl tedy zde prakticky není. Celkově musím za mě říci, a shodnul jsem se na tom i s kolegy z redakce, že je obdivuhodné, jak se podařilo okořenit proporce poměrně vysokého a krátkého auta a odvážná práce s křivkami propůjčila Cupra Born vzhled hot hatche a zcela odlišný od poněkud usedlého stylu ID3. Také uvnitř se doslova kouzelo s minimálními prostředky, i když některá řešení, například madlavé výplních dveří, obětovala efektu trochu více praktičnosti, než jeden zvykem, výsledný dojem je překvapivě příjemný. A to zejména opět ve srovnání s ID3, která i ve všech specifikacích uvnitř působí poněkud stroze. I jízdně působí agilněji a živěji Cupra než ID3 a v koncernu se opravdu tahle dvě auta povedlo odlišit tak,
jak jen to je možné. Pokud bychom vybírali jen podle designu, tak je Cupra Born horkým typem. To samé platí pro zábavu za volantem. Bez velkých škod na komfortu se u ní podařilo hodně výrazně otočení volume doprava. Zadní pohon nemá problémy s trakcí a neotravuje řízení parazitními momenty hnacích řídely. A díky výkonným tlumičům lze jet rychle s plnou kontrolou na širokém spektru různých povrchů, včetně těch hodně špatných. Takže řidičské zážitky na jedna. Je třeba ale moc nehledět na kalkulačku. Zde si totiž za styl a řidičské kvality připlatíte. Srovnatelně motorizovaný a lépe vybavený Volkswagen ID.3 totiž vychází levněji. Navíc u Cupry musíte spokojit s docela obyčejnými bílé světlomety, jejichž neválná svítivost patří k velkým slabinám tohoto vozu. Jenže v celkovém součtu hrají větší roli výhody. Za prvé skvěle naladěný podvozek, působivý exteriér, estetický interiér a dobře vyřešená multimédia. Každopádně má každý na výběr a za mě jsem byl příjemně překvapený, jak moc dobré auto Cupra je a jak moc se Cupře hodně povedlo změnit platformu MEB a přinést zábavný a docela hezký elektromobil, který má duši Cupry a zároveň těží z té unifikace. Takže za mě opravdu Cupra Born dobré auto, stojí za to si dát do hledáčku a pokud máte třeba právě k ID.3 výhrady, co se týče interiéru nebo vzhledu, tak tohle je super alternativa. Díky moc, mějte se hezky, doufám, že se vám dnešní recenze a test Cupra Born líbilo. Dejte si nás do odběru na fdrive.cz, na YouTube, sledujte fdrive.cz na webu a já už se rozloučím, mějte se hezky, elektrický jízdě zdar. Ahoj.